Rowan přijíždí na Ardenvale a konečně objevuje tvůrce záludné dřímoty. A Kellan s Ruby přeruší oslavu narozenin. Já vás zdravím a vítám vás u dalšího lore videa. Tentokrát je to třetí díl ze série Vials of Eldraine. Doufám, že se vám bude líbit, no a jdeme rovnou na to. Vials of Eldraine, kapitola 3, o dvou velkých hostinách. Rowan, doufám, že tě ten dopis zastihne. Nemůžu říct, že by tě zastihl v pořádku, když vím, že nejsi. Jsi naštvaná, frustrovaná. Rozumím. Nic už nedává smysl. Od té doby, co jsi odešla, se o tebe bojím každý den. Ta ztráta kontroly u hory, útěk. Snažíš se pomoct, ale ženeš se za smrtí. To, s čím se potýkáme, není něco, čemu by měl někdo čelit sám. Jsme rodina. Prosím, vrať se domů. Vím, že to bolí, ale společně můžeme najít způsob, jak pomoct. Vždy tvůj Will. Rowan si tu zprávu jednou přečte. Bratrův úhledný rukopis na ní zírá ze stránky. Vím, že se zlobíš. Rozumím. Můžeme najít nějaký způsob, jak pomoct. Kdyby rozuměl, byl by tady. A kdyby chtěl pomoct, byl by tu taky. Místo toho sedí sama v hospodě u zizveného bubnu. Posel v kendrické livreji vyčkává na odpověď. Snaží se na nějakou přijít. Mám právo být naštvaná. Náš svět se kolem nás hroutí a my nemáme žádné jasné odpovědi. Chceš sedět doma a čekat, až se ukážou. Mě už nebaví čekat. Proč se mě tak bojíš? Posel předstoupí. Rowan má před sebou stále prázdnou stránku. Složí ji na třikrát a pak ji podá sluhovi svého bratra. Dej mu tohle a řekni mu, ať mě najde, jestli to myslí vážně. Odměřený úsměv, přikývnutí, posel odchází. Rowan se vrací ke svému pití a vidí v něm svůj vlastní odraz. Tvář, která Vila u té hory tak vyděsila. Jí to tak děsivé nepřipadá. To, co zbylo Sardenville, čeká na potulné hordíř. Přes kopce a údolí se rozprostírá závoj mlhy, který zakrývá kovová těla pod nimi. Pokud udělá chybný krok, zřítí se z koně do příkopu Phyrexianů. Když se blíží k hradu, vidí stále víc fialového víru záludné dřímoty. Poblíž rozbitých bran si už musí dávat velký pozor, kam šlape. Přesto Rowan velký pozor nedává. Blesk rozšíří díru ve velké dubové bráně, vstoupí dovnitř. Na plášti se jí drží vůně hořícího dřeva a stoupá po schodech ovíjených fialovou mlhou. Udělá jen 5 kroků, než uvidí rytíře. Úctihodní, i když jejich brnění nese patinu špatného používání, každý je stejně silný a statný, jak je Rowan viděla naposledy. Zná tyhle přilby, tahle plátová brnění, tyhle lidi. Její druhové stojí se zbraněmi v pohotovosti. Nejhorší ze všeho, každý z nich je zahalen v opadu záludné dřímoty. Jako struny neviditelného loutkaře vystupuje z každé končetiny a zbraně. Zatímco samotní rytíři se nepohybují. Mlha je víc než mazaná, aby jimi pohnula. Šíp vypálený jedním z jejich bývalých instruktorů lukostřelby jí míjí jen o šířku mince. Musí jí tato válka stále brát? Bolí je na prsu. To jsem já, volá na ně. To je Rou. Probuď se! Vystřelil další šíp, tentokrát sražený uprostřed letu. Knedlík v hrdle Rowan roste. Boj se zdá být jedinou možností. Připravuje si čepel a začíná šplhat do té vřavy. Sir Saxon, štědrého srdce, a Sir Joshua, krotitel šelem, spolu kdysi trávili všechen čas. Totéž platí teď, když je zajela dřímota. Saxon máchne sekerou a ránu musí odrazit. Joshua se chopí příležitosti a udeří válečným kladivem do nohy. Bolest jí rozněcuje zrak. Stará bolest hlavy se vrací, jako by byla přivolána. Rowan se škrábe pryč od Joshua. Míří na jeho a Saxonovi nohy a vysílá další ránu. Oba muži jsou sraženi na zem. Kov rachotí, jak narážejí na zeď poblíž. Dřímota udrží jejich těla ochabla. V tomto případě je to dobře. Ochablost je nejlepší způsob, jak se v takových chvílích vyhnout zranění. To jí kdysi řekl Sir Joshua. Zvoní v hlavě.
Smutek je těžký jako koruna. Uhne dalšímu blížícímu se šípu. Meče, kladiva, kosy a obušky. Všichni vstávají, aby se s ní setkali na schodech. Její staří společníci dělají, co mohou, aby jí zlámali kosti. Proplétat se kolem nich je to nejlepší, co může udělat. Ale to nebude v žádném případě stačit. Nejednou je nucena vypustit další blesk. Každý z nich za sebou zanechává větší kráter než ten předchozí. A každý z nich je víc vzrušující. Ráda by to popřela, ale taková je pravda. I když se bojí o své přátele, zjišťuje, že její krev zpívá s melodií, kterou jí tato nová síla přinesla. A to zase usnadňuje její čerpání. Nezáleží na tom, jak často si říká, že to stačí. Musí se držet, aby nestratila kontrolu. Je to až příliš snadné. Když se dostane na vrchol schodu, rytíři odpočívají pod ní. Podívá se do zúhelnatělé říceniny, která kdysi bývala hradem. A tam najde další čekající rytíře. Pod cizími prapory, zbraně v rukou, hlavy otočené k ní. Celé měsíce na hradě Ardenvale nikdo nežil. A přesto tito rytíři na sobě nosí místo brnění slavnostní šat. Každý je oblečen tak, aby se z toho podlomila kolena. Plyšový fialový koberec vede za závoj proměnlivého stínu. Rowan svírá meč a postupuje. V ruce a podél ostří jí praskají jiskry. Jestli se někdo přiblíží, no, není lepší dokončit souboje co nejrychleji. Není to milosrdná věc? Očekává, že rytíři na ní zaútočí stejně jako na schodech, což se stane, i když ne tak přímo. Místo, aby se na ně rovnou vrhli, tancují k ní a někteří drží partnery ve volných rukou. Ti strašliví tanečníci se pohybují s neskutečnou grácí s říceninami hradu Ardenvale. Páry se oddělí jen na tak dlouho, aby po ní sekli nebo bodli, než se vrátí ke svému podivnému tanci. Vyhýbání se jednomu výpadu ji pošle do cesty sečné ráně nad hlavou. Uhýbání, které ji nechává odkrytou bodnutí halapátny, zvedne ruku, aby blokovala, jen aby ji někdo vzal za ruku a zatáhl ji dál do tajuplných oslav. Dovnitř se tlačí desítky rytířů, vířící zahrada dřímoty. Rowan se nemůže hýbat, aniž by se dotkla jiného. Vyrvou jí meč z ruky. Dech se jí zadrhne v hrdle. Nerozhodnost jako pranýř. Dav ji posouvá dál. Každý pár tanečníků jako kolečko v hodinách. Meče se blíží, ona to ví, ale musí najít nějaký způsob, jak se dostat skrz. Volnou rukou sahá po pohupujícím se závoji, jen aby se bledá dlaň přitiskla k její vlastní. Vítej na dvoře vášnivé královny, Rowan Kenrith. Najednou se tichý tanec zastaví. Pak jako jeden muž padnou tanečníci na kolena. Rowanin partner zůstává stát. Bytost zvláštní a strašlivé krásy s tváří prázdnou jako kalich ji pozoruje. Z jam, kde by měla být tvář, stoupá dým. Krutá ústa se usmívají, když postava naklání hlavu. Čekali jsme tě. Rowan ze zvyku sahá po meči, jen aby si vzpomněla, že ho ztratila v hustém davu. Nemůže ho mezi klečícími zahlédnout. Vy jste Ashiok, slyšela jsem o vás. Jen se zašklebí a odhalí špičaté zuby. Co tady děláte? Má na mysli Eldraine, nebo hrad Ardenvale, není si jistá. Jsem přítel a rád se toho, koho hledáš. Dosud tu odvedla mimořádnou práci. Proklouzne kolem ní, vzduch se ochladí tam, kde se ho Ashiok dotkne. Jednoduché gesto za ní a jeden z rytířů vytáhne meč. Podájí ho položený na dlaních. Postava jí stiskne rameno. Pokračuj, to jsi přece hledala, ne? Tenhle výjev už viděla. Její otec a matka pasují nejnovější rytíře. Koruny na hlavách. Koruna, kterou viděla ve své vizi. Rowan naskočí husí kůže. Vezme si meč. Nechte ty lidi jít, řekne, ale ještě nezvedne čepel proti tajemné postavě. Jsi si jistá, že to chceš? Ozve se Ashiok. Jsem, již jsou to moji přátelé a už si vytrpěli dost bez vašeho vměšování. Když dokážete ovládat spáče, jste to vy, kdo nás proklel, že? Úsměv Ashiok odhaluje dvě řady špičatých zubů. Ta, co vyřkla kletbu, leží tam za závojem. Přeješ si s ním mluvit? Rowan zaskřípe zuby. Nečeká, až ji postava povede, ale sama se rozejde.
když se dostane k průsvitné šedi a Šioky odhrne. Na druhé straně je plný hodovní stůl s krásnou ženou v černém čele. Žena pozvedne číši a v druhé ruce, jak Rowan vidí, drží skleněné jablko, z něhož se plazí průsvitné fialové bramínky. Kouzlo. Rowan Kenrit, je mi potěšením a ctí tě konečně poznat. Už ti někdo řekl, že vypadáš přesně jako tvá matka. A Šiok jí přisune židli. Rowan si toho nevšímá a jde přímo k ženě. Ať si kdokoliv, máš pevné nervy. Ta žena s tím nemá nic společného. Zvedne meč nad hlavu a pak jí mocným máchnutím švihne. To, že se zastaví jen vlásek od ženě obličeje, svědčí o její nově nabité kontrole. Rowan nechce nic víc, než zbavit svět jí a této kletby. To jsi mě sem zavolala jen proto, aby si stropila šprýmy. Žena se ani nepohne, aby ji zastavila, ani aby se postavila. Usrkává ze svého poháru. Drahá Rowan, přivedla jsem tě sem, protože obdivuji ten oheň v tobě. Rytíři jsou připraveni čelit na bojišti všemožným zbraním. Mečům, kopím, šípům a kladivům. Na co nejsou připraveni? A na co vlastně Rowan ani nikdy netrénovala? Je taková odzbrojící upřímnost. Její stisk zakolísá. Cože? Žena se usměje, položí pěstěné prsty na Rowaniny klouby a jemně meč odkloní z cesty. Ostatní se tě bojí, že? Tví kamarádi, tví lidé, dokonce i sourozenci. Rowan polkne. Nic o nich nevíš. Přesto si neřekla, že se mýlím. Nepřestane se na ní dívat, oči má zlaté jako medovina. Rodina tvého otce ti říká, že se změnila. Tvůj bratr tě skoro nepoznává. Strašně tě to bolí a přesto se zdá, že jediné, co můžeš udělat, je pokusit se tě napravit. Nemám pravdu, miláčku? Rowan otevře ústa. Nemůže se přinutit, aby z ní vyšla nějaká slova. Žena se zvedá na nohy. Rowan ji nechá. Stejně jako její matka, tolikrát i ona odhrne z tváře Rowan chuchvalec vlasů. Vím, jaké to je, když se k tobě rodina otočí zády, ale neudělám to. Proč to? Proč mi to tak připadá? Být takto viděna? Rowanino dýchání je roztřesenější, než by chtěla přiznat. Tolik se snažila, aby byli všichni v bezpečí. O tu útoku nemyslíš na nic jiného, než na péči o říši, o rodinu svého otce. Ujišťuji se, že už vám nikdo neublíží. Řekne žena a ještě jednou se posadí. Chtěla si vědět, proč jsem tě sem přivedla. Proč jsem stvořila záludnou dřímotu. Stejně jako ty jsem chtěla udržet své lidi v bezpečí. Ve Třelci neměli žádnou naději, že by se mohli postavit něčemu takovému. Že se to rozšířilo mezi ostatní je nešťastné, ale i v tom neštěstí jsem objevila něco krásného. Chtěla bys vědět, co to je, Rowan Kenrit? V ústech jí vyschlo, hlava jí bolí víc než kdy jindy. Kdyby ta žena chtěla Rowaninu smrt, určitě by to udělala. A jestli se opravdu stalo, že záludná dřímota zastavila invazi? Matka ji pobízela, aby si pospíšila. Otec se postavil k beznadějnému poslednímu boji. Co kdyby to Rowan mohla zastavit? Co když mohla ve Třelce uspat, jako to udělala tato žena? Ano, řekne, chtěla bych to vědět. Úsměv ženy je hřejivý jako kořeněné víno. Otočí se k cizinci. A Šiok, prosím. Mrknutí, okamžik temnoty, nic víc. Když znovu otevře oči, její rodiče stojí po boku ženy. Támhle je její otec, celý, jak byl ve vizi. Její matka, rozzářená a pyšná. Rowan, pro kterou slova selhala, spěchá do náruče svých rodičů. Jen aby se rozplynuli poté, co je obejme. Rowanin vzlik není vzlik rytíře, ani dospělé ženy. Je to vzlik dítěte, vyneseného z domku. Příliš mladého na to, aby pochopilo, co se právě stalo. Jak je jí zima, když stojí tam, kde před chvíli stály. Bylo to jako skutečné, že? Rowan může jen přikývnout a zírat na svou ruku. Trocha jejich tepla se jí stále drží na kůži. Byla jsi to ty, kdo vyslal tu první vizi. S pomocí mého vlastního učitele, ano. Můj otec říkal, že tu najdu svou krev. Její hlas začíná kolísat. Říkala jsi, že vypadám jako moje matka. Nemyslela jsi, Linden.
Ženin úsměv je podivně nostalgický. Rouven pochopí proč. Usmívá se úplně stejně. Ne, nemyslel. Ta žena zabila mě a mého bratra. Chtěla se napít naší krve, řekne Rouven. Každé slovo bodá. Mé sestry nikdy nebyly známé svou moudrostí, jen svými ambicemi. Tvoje matka byla z nás nejkrutější. Nenech se mýlit, tvůj otec udělal správnou věc, když ji zabil. A Linden také, když vás zachránil. Ale to nesmaže magii v tvé krvi, Rowan. Můžeš ji použít na něco dobrého. Máš možnost vykoupit náš rod, poskytnout říši požehnání, jaké nemá nikdo jiný. Se zlostí v srdci se dívá na své ruce, už celé od krve, jak dlouho tuto svou část popírala. Výbuch nahoře, její potíže s ovládáním. Co když jádro všeho byla krev té čarodejnice a ten sen, který ta žena splnila, jak je to dlouho, co byla Rowan tak šťastná. Proč mi o tobě nikdy neřekli? Žena zamlaská. Asi nechtěli, abys šla v našich stopách, ale na tom teď nezáleží. Rowan polkne. Bouře v jejím nitru je téměř nesnesitelná. Každý, koho jsi cestou sem viděla, každý dřímal v říši, zažívá to též. To, co ztratil, se jim vrátil. V radostných sálech oslavují vítězství říše, obklopeni všemi, kteří jsou jim drazí. Malebné loutky, daleko od všeho toho zmatku, obětí milované osoby. Tam, kde chtějí být, tam jsou a tam zůstanou, bez obav, beze strachu. Lidé potřebují víc než jen sny, vypraví ze sebe Rowan. Přesto jí připadá prázdné něco takového říkat. Když to dostane příležitost strávit věčnost ve snu se svými rodiči, mohla by to ta její prokletá krev zaručit celému království? Někteří ano, mohou zůstat vzůru, ale pro ty, kteří hledají únik, no, našla jsem způsob, jak jim ho poskytnout. Jejich těla zatím slouží mé vůli, ale jejich mysl je jinde. Rowan se pomalu nadechne. Dřímota si nevybírá, koho si vezme. Nepřibližuješ se k jednomu po druhém a neptáš se, ať je tvá vůle jakákoliv. Má vůle je stejná jako tvá, Rowan. Chci udržet říši v bezpečí. Chci ji vést. Chci moc. Moc zahnat hrozby. Moc zajistit si vlastní budoucnost. Nic na tomto světě není tak jisté, tak životně důležité jako moc. S mocí si můžeš přikazovat lojalitu, sílit, přemoci jakoukoliv výzvu, která se ti postaví do cesty. Aby ses jí zmocnila, potřebuješ odvahu a znalosti svých nepřátel. Už jen to, že máš moc, jí propůjčuje víc. Uvědomila jsi to, že? To je důvod, proč nikdo nerespektuje tvého bratra. A důvod, proč se tebe bojí. Na jejich kus máš v sobě příliš mnoho z mé sestry. Ale znám tvůj potenciál. Můžu tu být pro tebe, tak jako jsem nikdy nebyla pro ni. Oči Rowan padají na zem. Na dlaždice, které pomohla otci vybrat při poslední rekonstrukci zámku. Líbily se jí vzory slunečních paprsků. Lidé její rodiče respektovali. Byli to dobří válečníci. Měli srdce a zasloužili si svá místa. Co udělal Will? Má štědré srdce. Ale bez toho ostatního mohl by někdo. A není udržování lidí šťastných to nejlaskavější, co by mohla udělat? Nemluvě o tom, co všechno tato žena, její teta, vykonala pro říši. Než sem Rowan přišla, myslela si, že dřímota je prokletí. Ale teď vidí, jaké to může být požehnání. Říše toho tolik ztratila. Není zajištění toho, že to zůstane celé správné, tak dvorné. Zatímco jí poddaní dřímají, ona dohlíží na jejich blaho. S takovou armádou spáčů by mohli by sjednotit říši. Mohli by proměnit kletbu svého narození v něco krásného. Chápeš to, že? Já to věděla. Rowan zavře oči. Může to napravit. Dokáže všechno napravit. Jen kdyby mohla. Můžeš. Naučíš mě to? Takhle lidem přinést mír a udržet je v bezpečí? Naučíš mě zase své reportovat? Jiskra je pryč, řekne Ashiok táhlým syčivým hlasem. Jak pro tebe, tak pro mnoho jiných. Žena se s úsměvem zvedá. A naučit tě všechno ostatní mi bude potěšení. Každý vládce potřebuje dědice. I ona rozevírá náruč.
Jmenuji se Eriete, miláčku. Vítej doma. Když Rowan položí hlavu na Erietino rameno, když si dovolí poprvé po několika měsících se uvolnit, diví se. Jak je to dlouho, co jí někdo takhle porozuměl? Jediné, co musíš dělat, je nedívat se dolů. To se ti lehko řekne, už si to jednou dělal, křičí Ruby. Půli cesty se Ruby drží stonku, jako by jí dlužil peníze. Svým způsobem to byla pravda. Petr se svými zraněními na fazoli vylézt nemohl, ale dal jim všechny své úspory, aby si mohli najmout průvodce. Ten průvodce, Trojan, je teď daleko před nimi. Stojí na listu o velikosti dvorku a dívá se, jak Kelan a Ruby šplhají. To není pravda, nikdy jsem na fazolový stonek nelezl, ani jednou. Říkal jste, že jste odborník na lezení. Vzduch je tak řídký, že ho to bolí. Trojan vypadal jako šplhoun po fazolovém stonku, měl modrou pleť a byl elegantní. Oděný v energeticky zelené a modré, jako nějaké podivné mytické stvoření, s příliš mnoha rukama namalovanými na kabátě. Na ceduli, kterou měl, dokonce stálo profesionální poutník a dobrodruh. To byl jediný důvod, proč ho najali. To a jak si byl jistý, když se ho ptali, jestli ví, jak se dostat na fazolový stonek. Jsem! Já lezl po spoustě věží, vyhrál jsem každou soutěž, která se dala uspořádat. Fazolový stonek je příjemná změna. Kelan se zamračí, bolí ho ruce, ramena, hůře mu dýchá. Ale Trojanovi se nějak dobře daří, přestože je výš. Ale najali jsme vás, abyste nám pomohl. Jo, odpoví Ruby, dělejte svou práci. Trojan vzdychne. Dobře, dobře, máte pravdu. Posadí se na okraj listu a pak si položí těžký batoh do klína. Vytáhne z ní dvě skleněné lahvičky plné mastné slizké tekutiny. Zátka je pokrytá baňatými bradavicemi. Šetřil jsem si na těžké časy. Těžko se tu schánějí, ale když mi tak dobře platíte... Neříkejte to tak samolibě. Myslím, že dvě můžu postrádat. Ale nejdřív se sem budete muset dostat. Ruby zasténá a Kelany napodobí. Být hrdinou není to jediné, co je k smíchu, ale musí přiznat, že je zvědavý, co ty lektvary dělají. Dává do toho všechno. 15 minut pálení svalů a vyleze na list. Trojan je tak hodný, že mu pomůže vstát. Hodí Kelanovi lahvičku. Po odstranění víčka se vznesou bubliny a vnoří se mu do kůže. Jedna mu přistane na nose. Když praskne, ucítí vodu z bažin a ucítí lehké bzučení v krku. Kelan se nedokáže ubránit tomu, aby ji nevypil. Stejně jako se ovce nedokáže ubránit pastvě. Vypije ji naráz v jediném žíznivém okamžiku. Jeho jazyk je první věc, která se změní. Brnění ustoupí protahujícímu se pocitu a brzy se mu vyvalí z úst jako rozvinutý prapor. Pak přijde na řadu jeho kůže, slizká a lepkavá. Pak se mu v nohou zadržuje jakási energie. Když otevře pusu, vyjde z ní jen mastné zakvákání. Kelan se zasměje. Paráda, co? Neboj se, je to jen dočasné, řekne Trojan. Ukáže na volné prostranství nad nimi. Pokračuj, skoč, hlavně nezapomeň na přistání. Ruby na ruka se zachytne o kraj listu. Kelan jí pomáhá vstát. Při pohledu na jeho nyní vypoulené oči a vyplazený jazyk se boutrhne. Co jste udělal mému příteli? Ruby, neboj se, jsem v pořádku, uklidňuje jí Kelan, usměje se a ukáže nahoru. Myslím, že bychom mohli vyskočit až nahoru, když vypijeme tohle. Ruby na ně na oplátku přihmouří oči. Chceš po mně, abych tomu hodně věřila, viď? Kelan ukáže druhou lahvičku. Je to žabí lektvar. Myslím, že v tomhle mu můžeme věřit. Jestli se tam chceš dostat, musíš začít skákat, skočí mu do řeči Trojan. Ruby si povzdechne. Podívá se na lahvičku a zavrtí hlavou. Budu se tě držet, Kelane. Pokud je tak těžké je sehnat, pak bude lepší jimi neplýtvat. Otoč se. Kelan dělá, co se mu řekne. Kde jste je vůbec vzal? Udělala vám je nějaká čarodejnice? Ruby se zarazí uprostřed lezení. Počkat, nejste fej, že ne? Trojan se zasměje. Ne, ne, vůbec ne, zaplaťte mi trochu víc a možná vám řeknu, jak jsem je našel. Skrblík, zamumlá Ruby. Já to slyšel. Kelan se zasměje, i když je vysoko. Nebojí se podívat dolů. Ne, když se cítí takhle. Ať už díky okamžiku, nebo díky nějakému neviditelnému mechanismu, kterým se cítí naživu. Kdy naposled byl mezi tak přátelskými lidmi? Lidmi, kteří nebyli jeho rodina. Připravena? Zeptá se. Připravena.
Kellan, farmářský chlapec z Orinshiru, vyskočí k nebi a nebe se na něj snese. Z nohou mu tryskají bublinky vody z bažin, které je ženou výš a výš. Zakvákání ho udeří do uší až poté, co prorazí mraky. A na druhé straně čeká měsícem osvětlený hrad. Řídit se k zemi je méně děsivé, když je země blízko. Kellan přistává jen s nepatrnými kotrmelci. Padá tváří napřed, ale Ruby zůstává nezraněná. Podá mu ruku a obdivuje brutální tyčící se fasádu hradu. Opravdu jsme tady, že? Stormkelt. Je obrovský. Řekne Kellan, ale je těžké udržet jeho pusu otevřenou, když je tak velká. Obři jsou velcí, ale doteď neměl ani tušení, jak velcí. Ukáže na velké dveře, každé jejich křídlo je samo o sobě velké jako věž. Podívejte, nejspíš můžeme vejít přímo po dveře. Asi nemají moc lidských návštěvníků, co? Řekne Ruby. Musíme pro ně být jako myši, když jim jdeme ukrást všechno jídlo. Jen když nás chytí. Přijít v noci bylo dobré rozhodnutí. Vsadím se, že všichni spí. Ruby se usměje a vykročí po pěšině. Každá dlaždice je velká jako kůň a k průchodu vede několik kroků. Poslouchat mě je vždycky správné rozhodnutí, hrdino. Šourá se, aby udržel krok. Neměli bychom počkat na Trojana? Ať překoná další rekord, když sem bude chtít vylézt. Ušklibne se Ruby. Zaslouží si to. Přejít nádvoří zabere víc než hodinu chůze. Trojan je v polovině dohoní. Spocení a vyčerpaní, ale přesto neohrožení, pokračují na cestě k prahu, dokud se jim země nezačne třást pod noha. Ruby si dřepne a Kellan schová hlavu. Jen Trojan zůstává stát. Zvedá prsty a jemně jimi pohupuje ze strany na stranu. Ruby ho strhne za rukáv. Nevím, jestli tady nahoře mají zemětřesení, ale jestli ano, musíš se zapřít. Trojan s úšklepkem zavrtí hlavou. Zkus počítat otřesy. Koutkem oka, jen závanem vzduchu mezi rty, chce Ruby namítnout, ale udělá oči požáda. Veškerá jí frustrace opadá, když slyší první tóny vzdálené hudby a uvědomění. Kellan, dosud nezasvěcen do většího světa, se snaží jít v jejich šlépějích bez úspěchu. Otřesy ustaly a začaly často. Ale proč to počítání? Obočí se mu svraští. Jak se to snaží vyřešit? Ruby zakryje jeho počítací ruku svou vlastní. Tancují, vysvětluje. Valčík konkrétně, dodá Trojan, což bohužel znamená, že jsou vzhůru. Valčík? Kellan netuší, co to je, ale jednou přistihl matku a Ronalda, jak se otáčí širokými kroky kolem domu. Možná je to tak. Jestli tancují, nevšimnou si nás. Pořád se tam můžeme vplížit. Teď už ví, co to hučení od Ruby znamená. Není si jistá, ale nehodlá z té výzvy vycouvat. Doufejme. Dále kráčejí až k samotnému prahu. Velké bráně, která se otevírá jen těm nejmenším bytostem na fazolovém stonku. Pod dřevěným stropem prochází. Svět, který je čeká na druhé straně, by ožebračil každého krále říše. Nádherné mramorové oblouky, vyšší než jakýkoliv ochos. Kopule ranní oblohy nad hlavou, bouřlivá hudba, která jim duní v plicích. Pozlacené poháry, v nich jsou studny plné vína. Nejpozoruhodnější jsou samotní obři. Ať už jsou oblečení do gambesonů a brnění nebo taftových šatů, je na ně hezký pohled. A zvláštní, pokud se dá věřit všem těm zvěstem o obrech. Neměli by dělat obří věci? Zeptá se Ruby, i když křičí, je těžké ji přes hudbu slyšet. Možná jsou to obří věci, řekne Kellan. Když přijdou otřesy, skočí s nimi. V koutku duše přemýšlí, jestli má jeho otec křídla. Jestli je bude mít také, až se stárne. Doufá v to. Ten kluk má pravdu. Nevidím důvod, proč by si občas nemohli užít oslavu. Tohle místo to rozhodně potřebuje po tom, čím si prošlo, řekne Trojan. No, nemyslá jsem. To jenže ostatní lidé ne. Začne Ruby, ale nakonec jen zahučí. To je jedno, aspoň si nás nevšimli. Kellane, nevíš, kde by mohli mít zrcadlo? V skutku, obři si dobrodruhů nevšimli. A to je z jejich strany o to horší. I když tanec má své zákonitosti, ne všichni obři jsou dobří tanečníci. Jejich nejlepší předpovědi, kde budou další kroky, se někdy zvrtnou.
Ruby najednou vytáhne Kelana z dosahu zkázy. Najednou to pro ně udělá Trojan. Kelanovi znovu buší srdce. Je to nebezpečné. Samozřejmě, že je. Ale s tou hudbou a smíchem kolem něj je to taky docela zábava. Doma je nejmenším chlapcem ve vesnici. Ale tady jsou všichni malí a jeho mršnost je požehnáním. Pohybuje se krok za krokem, oči plné údivu a hledá záblesk stříbra. To nevím. Třeba je v něčím pokoji. Cože? Pokládat mu otázky uprostřed noci? I když je Ruby zpočátku skeptická, chvilka přemýšlení změní její tón. Vlastně to není špatný nápad. Je těžké určit, kde by mohla být místnost, když je všechno tak velké. Když konečně najdou schody, jen Trojan dokáže vylézt na kluzký kámen. Stojí ho to velké úsilí. Nicméně ostatním schodí lano a oni se jeden po druhém vytáhnou nahoru. Tímto způsobem mohou vystoupat po 20 schodů do vyššího patra, které ovšem ložnici, jak by očekávali, obsahovat ani nemusí. Ale v polovině schodů narazí na nepříjemnou věc. Na husu. Léta na farmě Kelanovo srdce zatvrdila vůči těmto zatraceným tvorům. Miluje skoro všechno a všechny, kdo v říši žijí a dýchají, kromě hus. A z dobrého důvodu, místní husy jsou jediné, co ho trápí, stejně jako místní násilníci. Husy jsou možná horší. A co je horší než husa? Jeho velikosti? Husa velikosti káry na trh. Husa, ověšená zlatem, se kolébá po schodech dolů před svou majitelkou, která podle svého oděvu musí být paní domu. A zatímco obři si jich možná nevšímají, husa ano. Strašně zahejká a upře na ně oči, když udělají další krok. Kelan ve svém srdci zná jedinou správnou odpověď, jak se s touto ohavností vypořádat. Utíkejte! Utíkejte jako o život! Vyrazí jako střela, ale boty mu na mramoru klouzejí. Ruby má větší štěstí. Seskočí ze schodů a přistane v Trojanově čekající náruči. Zastaví se a otočí se, jen aby viděla, jak Kelan dopadl hrudí napřed na mramor. Husí zubák se snáší jako sekera. A dva velké prsty ho špetkou vzali za plášť. Zvedá se vysoko do vzduchu, nohy mu visí dolů. Husa se mu snaží zobákem dosáhnout na paty. Pokud se odváží podívat dolů, naskytne se mu hrůzný pohled na husí chřtán. Něco, co by mu mohlo navždy potřísnit mysl, ale je dost moudrý na to, aby se tomuto osudu vyhnul. Místo toho upře oči na zamračený výraz obrně. Kelan zvedne ruce a pokrčí rameny. Omlouvám se za vyrušení. Kdo jsi? Zeptá se a síla její řeči ho rozechvě. Co děláš na mém večírku? Přijel jsem na výpravu, řekne Kelan. Je těžké zaujmout hrdinskou pózu v této situaci, ale dává do toho všechno. Hledám kouzelné zrcadlo. Obrně ohrnuje Red v úšlepku. Ne! Ctěná paní, tak křičí Ruby. Přiložila si ruce k ústu, musí křičet z plných plic. Nechceme nikomu ublížit, chceme jen zrcadla, na něco se zeptat. Myslíš, že tuhle lež slyším poprvé? Odpoví obrně. Malí lidé nemají nic jiného než klam. Jak se opovažujete přijít do mého domu v den mých narozenin a něco takového po mně chtít? Všechno nejlepší, vyhrkne Kelan. Od tebe to nechci slyšet, nechci. Kelan za nimi slyší hluboký vzdech. Belluno, neříkej mi, že děláš potíže. Jejich nedobrovolná hostitelka, Belluna, se otočí. Přes její rameno Kelan vidí korunovaného muže. Jeho pohár už napůl prázdný, tváře zarudlé. Navzdory parádě, kterou nosí, jen poloviční než Belluna. Vousy má husté a zelené. Belluna se při pohledu na něj ukloní, což Kelana málem hodí huse do chřtánu. Lorde Jorvo, jen tu mám nějakou havěť. Havěť, ze kterou mluvíš? Ano, můj pane. Ukáže Kelana druhému obru. Když se na něj teď dívá, je si docela jistý, že jeho vousy jsou opravdu z rostlin. A jestli je menší, ale Belluna ho poslouchá, mohl by to být král obrů. Kelan ani neví, jak se jmenuje, jen to, že během invaze zmizel z Garenbrigu. Co vůbec dělá tady? Není jako ti obři. Možná jen poctil návštěvou na narozeninové oslavě.
Kran opravdu doufá, že je v dobré náladě. Jinak husa čeká. To vypadá jako mladý muž. Nemáš v plánu krmit na své narozeniny husu nějakými malými lidmi, že ne? Nemůžeš tají zlatá vejce zas tak potřebovat. Chce ukrát zrcadlo. A protože mám narozeniny, myslím si, že je správné se rozhodnout, co s ním udělám. Král obrací pozornost ke klanovi. Mladý muži, proč jsi tady? Dostal jsem úkol od pana Feji. Doufá, že zmínka o Talionovi vše urovná. Páni se přece navzájem respektují, že? Já a mý přátelé chceme najít a porazit dvě čarodějnice, ale nevíme kam jít. Doufali jsme, že požádáme zrcadlo o pomoc. Král přikývne a pohladí si vousy. Chcete být hosti na téhle oslavě? Ty i tví přátelé? Kelan se zazubí. Samozřejmě. Belluno, myslím, že není na škodu ukázat jim zrcadlo. Není možné, aby s ním pohnuli jen sami tři. Ano, teď jsou to hosté. Král na ně spiklenecky mrkne. Vyřiď laskavému pánu mé pozdravy, ano? Až se vrátíš z výpravy. Neslyší, jak Belluna sténá, ale cítí to. Už jste pohostinný už příliš, lorde Jorvo, říká. Ale chápu, kam míříte. Král projde kolem a cestou pohladí husu po hlavě. Belluna si položí Kelana na dlaň. Opatrně zvedne ostatní a pokládá je tam také. Pak vykročí bez jediného slova. Její krok je tak dlouhý, že se k cíli dostanou během chvilky. Je to vskutku ložnice. Položí je před zrcadlo a pak skříží ruce. Udělejte to rychle. Máte štěstí, že vás Albiorix dnes večer nesežere. Kdo pojmenuje husu Albiorix? Zamumlá ruby. Kelan potlačí zachvění a přistoupí k zrcadlu. Chlapec, kterého tam vidí, v plášti už trochu hubenější od cestování. Vypadá větší než chlapec, kterým byl ještě před několika týdny. Spíš jako hrdina. O, skvělé zrcadlo, kde najdu čarodejnici Hildu? Nic se neděje. Kelan se zamračí. Musíš mu nejdřív říct něco, co neví človíčku. Zrcadlo nevyplivne cenou informaci jen tak zadarmo. Něco, co ještě někdy neslyšelo, opakuje Trojan. Položí ruku Kelanovi na rameno. Zrcadlo, Indrelon, jmenuji se Trojan a nenarodil jsem se tady v Eldraine. Cože? Vyhrkne ruby, ale kouzlo už začíná fungovat. Zimní dech zamlžuje stříbřitý povrch. Kelan cítí nutkání natáhnout ruku a setřít jinovatku. Pod kondenzací vidí ledový hrad. Lesklý a třpitivý. Počívá na skalnatém útesu. Počkej, myslím, že to místo znám. Loch Larend. Bratr mě tam brával na ryby, říká ruby. Zamračí se. Ale když jsme tam šli před válkou, nebyl tam žádný led. Jak mohla něco takového postavit tak rychle? Nevím, řekne Kelan. Ale když nás povedeš, možná to zjistíme. Tak tohle je konec. Doufám, že se vám třetí díl líbil. Mně se ta série líbí teda moc. No a budu se na vás těšit příště. Zatím se mějte a čau.